Pipo! Vyfotil jsi to? Aj, ale Jirko! No pojďme se mě dělat, já chci být na Jirky. To je píč. Já chci být Jirku. Mě ne, můžeš Moniku. Monika, holčička. Martinka. Jo, těž se začíná. Pipo, dobrý. Mě ne. Vidíš, oba se mě bojí. Tak vy jste oba psychopati. Oba se mě bojí. Jsou psychopati. Jsou psychopati. Psychopati, dva najednou. Jirko, chyťo. Dělej, už tě nebudu být. Jirko. Chyťo. Počkej, to moje brojila. Sedni. Co se sedni? Jak napsal, sedni. Jirko, oni tady nechal samotnýho. Ne, Jirko, vem je. Podrž je. Podrž je. Počku. Moničo, natáčíš to? Jo. Jo? Au, za chvíli to spadne. Na koma. Au. Natáčíš to. Au. Samozřejmě ho nechávám. No to jo. Nenechávám ho. Au. Hej, už dost. Už to vypínám. Vypla jsem to už. Tak tě pust. Já jsem to vypla, pust. Hej, už dost. Ale Fifu, hej. Jo, to si přehnat. Bude si na takovou uchatky. Hej, už ticho. Ještě, že to natáčí. Ty to natáčí. Jo. Ty to furt natáčíš. Já samozřejmě nechávám. Už dobrý, Martina. Už dobrý. Natáčíš to? Už ne. Martine, nechci nic říkat, ale... Ztratil si něco. Já rodím. Koukejte, jaký si jsem vyrodil. Jirko! No. Moniko, ty to natáčíš? Jo. Au. Ty taky. Dalej, dozložnej dál. Ty musíš lochtivej. Ne. Už dobrý, Macku, dobrý. To, Macku.